zkoušet? Ne. To jsou zase tyhle ty věci, jako co se týče těch spirál, tak vlastně tam platí takový to z elektriky, to pravidlo, takzvané pravidlo pravé ruky. Když máte spirálu, tak vlastně dáte takhle pravou ruku a takhle vám to ukazuje vlastně běh té spirály a palec ukazuje, kterým směrem proudí energie. Jo. Takže pokud tu spirálu, z toho důvodu je taky docela blbý tu spirálu nosit někde nějak hodně, protože se vám může různě otáčet. Jo. Ale když si budete chtít vlastně jakoby nějaký energie dostat z těla ven, tak si můžete tu spirálu dát s tím, že ji naorientujete tak, aby vlastně ta energie šla ven. A nebo naopak, když budete někde na nějakém místě, o kterém víte, že je pozitivní a potřebujete se rychlejš dobít, ještě rychlejš, než se dobíjíte vlastně normálně, tak si můžete dát spirální Mě obrácení. dnes ne, Se, prosím. dokonce se prodávaly nějaký takové energetické hrnky prostě se spirálou, která byla ve dně a vlastně se ten čaj nebo prostě co Nabíjela bylo, se ta se nabíjel, ale technologie. otázka je prostě, kam to postavíte, ten hrnek. Z čeho tu energii bere. Takže ji může brát prostě z ničeho úplně nemoc dobrýho. Se zdálo, že mi v tom vydržela díl voda třeba, že jsme ho měli docela dlouho. Jakože když jsem nechal v obličeji jiným, tak se mi zkazila třeba častěji. Jako dřív. Tak. Možná jo, asi. Nemůžu se vás zeptat, když tady mluvíte o vodě. Nebo ještě jsem vás přerušila v Ne, nějakým ne, ne. mrtvá a živá voda. Řekl byste nám, nebo až jindy, nebo... Můžou, mrtvá živá voda v podstatě se dělá elektricky nějakou elektrolýzou, vlastně se rozdělí ta voda na nějaký dvě frakce a ta mrtvá voda je vlastně, má jiný pH nebo je kyselější než ta jako živá voda. A teď vlastně, když třeba rozhodně ta mrtvá voda není dobrá prostě třeba na pití. Jo. Ale pokud máte třeba nějakou ránu, spálenou nebo něco, tak by se to mělo omýt tou mrtvou vodou vlastně a následně potom v druhém kroku to ošetřit tou živou. A mělo by se to líp hojit a nějak rychleji. Děkuji. Já jsem právě měla takový sešitek kdysi alternativní způsoby léčby a tam bylo něco o mrtvé a živé vodě, a což mi připadalo docela zajímavý. Jako ona voda je vůbec prostě fenomén sám o sobě.